Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český vidlák a vítejte u tohoto posledního dílu na naši hru Závody o jahody. Ach jo, už jsme u posledního dílu, ne. Nebuďte smutní, protože těch her bude pořád moc a moc. A dneska, dámy a pánové, kluci a holky, nás čeká poslední trať Hvězdná dráha. No a já vám ještě chci říct, že tohle je návod. Tohle je návod, takže pro všechny, kdo nevíte, jak se tato hra hraje, tak já vás to naučím. Já vás to naučím a vysvětlím vám všechno, co potřebujete. Takže už všechno víte, můžete kouknout na předchozí díly. Takže tady máte herní moc, zvolíte si Závod o jahody nebo na značky. A my teďka budeme hrát Závod o jahody. Takže musíme převést ze zásobníku do sběrače všechny jahody dřív, než ti dojde čas. Neboli zleva doprava. Jdeme na to, náš Jerry je připravený. Jerry, nazdar, tak pěkně nám to ukáž. Ukáž to divákům, jak se to dělá. Tak, ovládá se to šipkama a enterem aktivujete ty věci, co pozbíráte. Jo, to jsou takový ty turba anebo prdící balónek. Tady to je ono, přesně. Tak, Jerry, ty seš pěkný rocker, člověče. Že to je drsný normálně, tady ta hudba k tomu, k Jerrymu prostě takhle hraje úplně rokec. A teďka ten traktor jeho, Jerryho traktor prostě, to je masakr. Hustý, dívej se, jaký salto udělal Jerry. Jerry, ty jsi pašák. Člověče, jsem nečekal, že budeš takovej dobytek. A pěkně turbo, hezky, Jerry si to dává, pěkně. Hezky, hezky. Tak, pojď Jerry. První jahoda nás čeká, doufám už brzo, protože čas rychle plyne. Čas opravdu rychle plyne a měli bychom... vyplč si tam jahodu z automatu, výborně. Vezeme ji na střeše vlaku. Jasně, Jerry to uveze všechno, on to zvládne, nebojte. On má praxi tady v těchto věcech. On totiž dělá ve volném čase pilota vlaku, představte si. No. Jerry je Maschinenführer. To je... Maschinenführer je ten, kdo obsluhuje vlak. Takže Jerry je náš Maschinenführer. Tak. Jerry, pojď. Zeber tam turbo, to je ono. A pěkně plnou parou vzad. Prc, Jerry, zas ty fazole. Ale ty jsi si dal tolik, Jerry, že jsi odlítl úplně do tramtárie. Kam si? Pěkně, pěkně jede, Jerry. Hezky. A zas to prdí. Jerry, ty fazole, já nevím, nevím. No, tak pojď. Cílová rovinka už. A je to tam. První jahoda na marmeládu je vyrobená, výborně. Tak a hezky zpátky. Tak, hezky zpátky se teď musíte dostat. Takže na turbo je ideální, si jednička, jasně, Jerry je nejlepší. Takže teďka. Ideální taktika, teda musím říct. Ideální taktika na to, jak využít turbo a prdy souvisí úzce spolu, to znamená, když máte prdění, tak ideálně použijte prdění i hned po tom, co vjedete na nějakou zrychlovací dráhu, tady tuhle. Ale nepoužívejte prdění jen tak, jo, zbuhdarma, to prostě je blbý. Teď máme prdění, ideálně využijte teďka, jo, po zrychlení. Tak, výborně, jahoda předána a dejte nám další. Na marmeládu, která bude moc dobrá, protože ji uvaří sám Jerry. On je totiž kuchař a víte, to jste nevěděli, já vím. Ale on je kuchař a dělá výborný marmelády. No to bylo salto a teď ideálně nahoře použijte tu zrychlovačku. To se hodí, přesně tak, to se hodí. Tak, turbo Jerry, pojď. Výborně. A dolů, ať se nezdržujem. Tak, sebereme čas. Ty časy berte taky, ty se hodí. Urychlívám vaši trasu. No, urychlí, spíš zpomalí. Zpomalí, abyste mohli v klidu dojet do cíle. Že, Jerry? A nenarážet. Hlavně nenarážet. To je ono, výborně, výborně. To je ono, zrychlovačky. Další jahoda v cíli. Výborně, už budeme mít ještě víc marmelády.
Tak Jerry, a pojď pro poslední jahodu. No jasně, tyjo, narvi to do zdí. Ty jsi ožralej zas, Jerry, ty spil slivovici přes noc. Já si myslím, že jo. To je ono, pěkný turbo, pěkný. Chvíle pro poezii, dobře. Jdeme vymyslet báseň o sbírání jahod a Jerrym. Jerry sbírá jahody, až ho z toho bolí nohy. Jerry ovšem nepřestává, radosti se mu dostává. Tak, to se povedlo. Tak, ještě jednu básničku, poslední jahodu. Zeberu, Jerry, ty jsi tam nechal ležet. Čověče, ty nevidíš nebo co? Je škoda, taková dobrá, krásná, červená jahoda, ty bys tam nechal ležet. Tak, poslední básničku vymyslíme. Jerry sbírá jahody. Na svačinu do školy. Bude po nich silný zdraví. Jeho zuby neutrpí. A víte, proč neutrpí? Protože tam není cukr. V jahodách není cukr. Jo, ale když si tam dáte cukr vy, tak to tam ten cukr už bude. No a to je špatný pak, ten cukr. Ale ono to, hele, upřímně si řekněme, koktejly bez cukru prostě nejsou dobrý. Když máte koktejl, tak je nejlepší, když je s cukrem. Jerry, pojď do cíle a je to tam, ty bláho, blá, prgá nám taky super jízda, výkon hodný jeho vodového poháru. Prga ti taky poblahopřála, Jerry, my ti zatleskáme a poslední level, jdeme zpátky. Poslední metoda, mod, na značky. Projeď v libovolném pořadí všechny značky a dojď do cíle, než ti dojde čas. Jdeme na to, ale jinou trasu. Hvězdná dráha, poslední trasa. Jdeme na to, Jerry, buď seš ready. 3, 2, 1. A vypal! Pořádně na plný pecky! Dej tam, přilož tam do ohně. Do kotle. Té lokomotivě, pořádně tam přilož. Tak, balónek prdí. A teď jsem úplně zapomněl, jestli jsme normálně, doslova jsem teď úplně zapomněl, jestli jsme zebrali všechny ty kanály. Teď to vidím. Jerry, nevracej se, ty vole, pojď hezky zpátky, to je ono. Jerry, ty jsi blázen, co blbneš? Se zbláznil. Tak. Dolů. Výborně. Pojď, Jerry, pojď. Hezky sel to, ale potřebuju, abys zebral tady portál. Nahoře portál, Jerry. Vrať se tam. Tady se vrátíme. Vrať se. Tak a portál. Odpípni, ano, a zpátky. Výborně. Už jenom poslední dva portály. Jerry, 50 vteřin dokonce. Stihne to Jerry nebo nestihne? To se dozvíte právě teď. Oh. My to nedali. Jeden portál chybí. Jerry, máme tlaky. Jerry, ty jsi to vynechal a určitě hned na začátku. Teďka okamžitě ber všechny časy, Jerry, protože máme průser. Kvůli tobě máme průser. A musíme ho tady žehlit za tebe. Tak, kontroluj, Jerry, ber čas, ano. Ber všechny časy a hlavně kontroluj. Kontroluj ten portál. Ten kanál. Jestli jsi ho nepřejel. Ty jsi ho přejel, Jerry. Rychle, čas, vem to. Jeď ale do... Do psí prdele, jeď. Jinak prohrajeme kvůli tobě. Jerry, pojď, poslední díl, už jenom 18 vteřin do konce. To nemůže stihnout, ten blázen Jerry. No to ne, tady je dole, A jsme tady, jede, ať je, to nedá Jerry. To nedáme. Je nemožný, aby to dal, to by musel brát časy. Ne, že se něco stalo s motorem. Ne. Znovu, Jerry, pojď. To dáš, hvězdná brána, jedem.
Jedem, Jerry, pojď, teď to musíš dát. Nemůžeš skončit level a podělat to. To je poprvé, co jsi to podělal, Jerry, ale úplně. Ty jsi na to vykašlal. Vykašlal jsi na ten portál. Ty jsi ho přehlídl, to nemůžeš. Tak, jdeme to napravit. Jerry, naprav to. Tady je portál, vem ho. Tak, ale na druhou stranu, Jerry, pojď. Chceš se rozjíždět kvůli tomu? Nebudeš se rozjíždět, to dáš i bez rozjezdu. Tak, výborně. To je ono. Tak, ale nelítej tady zbytečně. Pojď, portál. Další portál, výborně. No tak, pojď. Výborně, další portál. Zpátky se vrať, ano. 5/13, to je ono. Další. Výborně, pojď dál, pokračuj. Další portál, vončo, ano. Sbíráš časy. Teď si jeden přeskočil, Jerry. Vrať se. Vrať se. Tak, a teď je zase zpátky, dopředu. Výborně. 9/13, 60 vteřin do konce. Já si myslím, že to je dobrý výkon. Výborně, ano. Pěkně si sprdol, kdo si prdol? Tak, výborně. Kdo si prdol, oci? Tak. Poslední portál, kde je? Jerry, ty blázne jeden. Ty jsi to zas přeskočil. Okamžitě běž najít ten portál, Jerry, jinak tě roztrhnu jako krysu. Jerry? Tady je nahoře. Uf, máš štěstí, že jsi ho viděl. Ale jak se tam mám dostat? Balónkem. Ano, balónkem. To je ono. Pojď. Yes, Jerry, pěkně, výborně, zatleskejme. Máme všechny a do cíle, honem. Do cíle, Jerry. To je ono, pojď, cílová rovinka. Jo, pěkně. Jerry, výborně, ty jsi to zvládl, ty jsi borec, konec. My jsme to dohráli, takže to je celá hra. Tady už nic jiného není, dámy a pánové, kluci a holky, tohle byla poslední dráha, kterou jsme dohráli, poslední mod. Takže co nás čeká? No to už máme poskládaný. No takže konec. Dámy a pánové, kluci a holky, my jsme to dohráli více hráčů, co to je? Jo, že můžete hrát ve dvou, na jedné klávesnici, na jednom počítači. Ale dámy a pánové, kluci a holky, tohle je konec téhle let's playové série Závody o jahody. Já vám moc děkuju, že jste se dívali, jste nejlepší publikum a my se vrhneme i hned na další hru. Takže moc děkuju, mějte se krásně, děkuju, že jste byli součástí Závody o jahody. A jste nejlepší publikum. Já vám moc děkuju, zůstaňte na ladění, bude víc her, takže nepřestávejte koukat, jste nejlepší fanoušci a já vás mám nejvíc moc rád. Mějte se krásně, ať se vám daří a český vidlák vás zdraví. Ahoj!